Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze City Skylines. Cože? Co to je? Nám hoří nádraží. Už nehoří, dobrý. Fuj. Ty bláho, to bylo těsný. No dobře, pojďme se podívat, jak jsme na tom se vším všudy. Elektřina, voda. Sakra, budeme potřebovat novou čističku. Ale postavíme si, když už teda jako, kolik máme, 216 tisíc, my jsme prachatí, normálně budeme moc rozjet nový projekty, nový megalomanský projekty, kterými zase opět se dostaneme na nějakou, kurňa, kde to můžu postavit, kde se dostaneme opět na nulu. Jo, aha, já stavím, ježíš, já jsem vůl, tuhle. Takže budeme moc rozjet nějaký další velký projekt. Jak to poskočí? Poskočí to? No proto, že to poskočilo. Tak, tady jsme udělali takhle, jak to funguje, 297 lidí, no to je krásný, teda autobus, tady na autobus teda skoro nikdo nečeká. Jak to funguje tady, 252 lidí, tady je trošku narváno, teda bych pravdu řekl, teda jako hodně ty autobusy. No, naštěstí teda jako nepřijíždějí úplně plný, přijíždějí takový prázdný, takže to aspoň nějak odvezou, ale stejně uděláme jednu věc. Tady máme to depo, takže uděláme to, že autobusy zvedneme na 120%, tak ono by to mělo zařídit, to nebyl on, ne tohle, ono by to mělo zařídit nový bus, ano. Tady nám vyjel další bus. Je teda opravdu jako škoda, což mě štve, že si nemůžu na každou tu linku zvlášť. Nevím, jestli to umí nějaký mod, nebo ne. Ale prostě říct, hele, tak mám tady linku takovou a makovou. Tady to možná bude vidět, ne. Tady. Prostě mám tady linku, co to je, tohle, linka 7, jo. Jezdí nám tady 8 autobusů, ale evidentně to prostě nezvládá, jo. Tady zvlášť tohle tu. Tuhle část. Tady jsme udělali teda tuhle, ale to taky nějak nezvládá, to je ta pětka. Takže ho prostě potřebujeme přidat, jo? Dát tam 10 autobusů třeba. Tady na lince 4 je 21 autobusů. Jo, na 4 je docela dlouhá, co? 4 je docela pekelně dlouhá. A ono se to odvíjí teda od dílky té trasy, evidentně, což samozřejmě dává smysl, ale hold prostě... I na ty kratší trasy by to chtělo mít prostě někdy občas víc autobusů. Tak, co budeme dělat? Tyhle? Já bych toho chtěl udělat tolik, ale na tohle, na všechno nebude v téhle epizodě čas. Já jsem si stáhl spoustu zajímavých věcí, které si budeme postupně ukazovat, co mám. Mám tady tenhle nástroj, tenhle mod na úpravu terénu. Mám tady taky tohle, což je oblíbení simové. A máme zde Senjina, z jakého důvodu už tam byl, prostě automaticky. Fakt jsem ho tam nedal, ale byl tam automaticky. Je vysoce vzdělaný, ovšem je mu 72. Senjine, jsi v důchodu. Cestuješ do práce. Já nevím teda, proč jsi v důchodu a cestuješ do práce, jo. Kde jsi? Možná tam cestoval jenom jako zákazník. Cestuje do společnosti, no tak možná to je jeho vlastní, ale přidávám furt escape. Možná je to jako jeho společnost. Senjine, hele, vlastníš tady ten, tady tohle tu Senjinova, Senjin SRO, tak Senjine, to je tvoje. A kde jsi vůbec? Ty jsi tady takhle v centru. No hele, na té hlavní třídě. No. Takrát tady je nějaká mrtvola v tomhle baráku. Senjine, to budeš brzo ty. Dobrý. Takže to je jeden mod. Ten si postupně naplníme simíkama tady, zvlášť když budete chtít jako nějaký pojmenovat. A já je odchytnu třeba. Hele, když vezmeme tady, máme... Čekat, já jsem chtěl toho stavit a dělat všechno, ale... Dělám to z ty ptákoviny. Kde máme Darlon? Darlonova rezidence. Tady se můžeme totiž podívat, kdo tam všechno bydlí. Vás tam bydlí jak psů teda, Darlone. Vás tam je.
Darlone. Abys nám hnedka neumřel teda, tak budeš tenhle 16-letý Max Hancock. Co? Můžu dát favorite. A... Jasně. Můžu dát tohle. Wow. To je všechny podrobné informace o tom. Rodina. Zrovna navštěvuješ tady obchod. Oni všichni jezdí do té... téhle oblasti. To je zajímavý. A... Ne, ty jdeš teďka do školy, co? Kde seš? Tady seš. Počkej, prostě tady, když byl tam. A on možná chtěl jít do toho, ale jde do školy. Jo, vidíte, jak ty cestičky pomohly? Jo, krásný. Tak, ty budeš Darlon. Jdeš Darlon. A jdeš do školy. To máš blbý. Zvlášť, když jsou prázdniny, kdy musíš jít do školy. A dobře, tak jo, hele, kašlám na to. Stál jsem si taky spoustu asetů. No dobře, ne úplně spoustu, ale jako docela dost. Taký keříky. Mě tam chyběly barevné věci, jakože, no to je taky čas. A ještě jsem si myslím, že něco stál. Stál jsem si něco ještě. To jsem měl, tu recyklační jednotku. Já myslím, že jako nic extra jsem si nestáhl už dál, jako nějaký policejní stanice, nebo ta parky jsem si stáhl, prostě ty si myslím, že jsou taky důležitý. A já chtěl jsem tady udělat jednu takovou zásadní věc a to, že tohle to prostě, tahle cesta, no jasně, ale musím to udělat takhle, by měla být, si myslím, tady takhle navázaná na tohle přece jenom, ne? Tak. A protože občas jako lidi chtějí taky. Chtějí jít pěšky, že jo? A že jich tady pěšky chodí jako psů. Akorát je blbý, že teda musí jít sem a pak sem. A tady teda přecházejí, tady je ten masakr. On by to chtěl udělat nějakou zebru tady, nebo něco takového. Taky přechod pro chodce. Přechod pro šílený chodce. A tady uděláme takový parčík, jsem si tady představoval, jako že bychom tady mohli takhle udělat. Který by třeba vedl takhle sem. Z nějakého důvodu. Jako proč? Proč úplně ne, že jo? Jo, víte, já mám ten mod a ten mi nabízí takhle různý zajímavosti, který já v životě nebudu potřebovat, protože tomu absolutně nerozumím. Tak. A ještě to dáme. Takhle, to je super. Oni ty cestičky se fakt vyplatí, protože to lidi opravdu využívají, že jo? A nezaplnějí pak zbytečně to město. Tady teda uděláme takové jakoby nějaké estetické dekorace, aby jsme měli v tom městě taky něco jako pěkného barevného. Tady to se bude ve městě známo jako křižovatka u čtyř keřů. Tam se budou scházet všichni. Zvlášť, když pojedou, že jo, vlakem nebo přijedou vlakem, tak tady u čtyř keřů se budou scházet. No a myslím, že to tady můžeme takhle jako zaplácat stromama. Vždycky jenom tak lehce přetáhnout, aby tam zbylo pak místo ještě na ty další. Protože zase si říkám, jako nemá cenu to zaplácávat jedním typem takhle třeba. Jedním typem stromů. Hezky to, aby tam byla nějaká, aby tam prostě byla nějaká taková menší rozmanitost v tom, no.
Dobrý, tak je to celý zalesněný, tady teda u čtyřkeřů se asi možná budou v noci bát, protože, ale je tady lampička, tak to je dobrý, je tady lampa, ale aby tady nebylo zase spousta úchyláků. V tomhle parku bude asi spousta úchyláků, tady bych v noci normálně nechodil v našem městě. Dobře, co dál? Pak jsem chtěl udělat ještě jednu věc, protože jsem si stáhl, že jo, spousta tady těch parčíků různých, fakt jako pěkných tady, on to není nikde vidět, že jo, když to. Fotbalový hřiště, dával jsem já tam fotbal, jo, jasně, tady jsme dávali fotbalový hřiště, hraje tady někdo vůbec, no nehraje, ale chodí sem lidi, dobře, plavečák tu máme, tady taky tak nějak jako postávají a neví, co s tím mají dělat. Ale stáhl jsem si taky další jako parky, různý jako pak pěkný, i parkovací místa. Oni ty parkovací místa se počítají jako sem, co je třeba 2x2 parkovací místo. Oni jsou jako pěkný, nebo tohle je fakt pěkný, taky ohraničený. To jsem si říkal, že bychom mohli dát a oni tam občas si fakt jako parkujou ty auta, jo, což je strašně zajímavý. Sem bychom to mohli dát, tak. Jo, jako další extra parkoviště pro lidi, kteří tady parkují. No a jo, jsem to chtěl dát. Tady jako jasně, když jedete na fotbal, ne, tak přece potřebujete mít kde zaparkovat. Takže tady prostě parkoviště u fotbalu, to je jasný. Tady musí být tady jako těch 6 míst, to fakt stačit nebude. Dobrý, no a hlavně co? Hlavně tohle, protože když se podíváme, tak tady je to úplná katastrofa, co se parku týče a taky o to vyžití. Proto oni mi tam ani ty baráky nechtějí upgradeovat, jo? Oni jsou zaseklí prostě. No. A tak teď já jsem si stáhl i tenhle ten jedna na jedna park. Což je super. A on je taky trošku, jako si myslím, cheating, no, protože je to malinký parčík, který dáte téměř všude, když já ho tady nikam nedám, protože nikdy nemám místo. Tady no, ale tam to nechci dávat. A zabírá obrovskou plochu, jo, jakoby by to mělo uspokojit ty obyvatele, přitom je to takový prcek malej. Takže, hele, já jsem si říkal, že zbouráme tohle. Ono to sice teďka upgradeuje, ale hold soráč, zbouráme to. Uděláme tady parčík. Víte to, jak jsou všichni z toho úplně nadšený? Myslím, že lepší park než lékárna, ne? To jako... No, a už to upgradeuje. Jo. A stačil jedenkrát jeden. V té hře prostě ty parky jsou takovýhle. Jo. Prostě takovýhle park, nebo ještě tam byl ten, ještě tenhle ten park. Jo. A má to stejný efekt. jako tenhle ten jedna na jedna. Tak si říkám, že to je trošku takový cheating, no. Ale myslím si, že je dobrý. Tady... Ještě jsem si říkal, že bychom teda zbourali jeden dům nějaký. Třeba tady tenhle ten Thorntonova rezidence. Hlavně abych nezboural nějakýho odběratele. To by bylo blbý, co? Takže Thorntonovu rezidenci zbouráme a postavíme tam nějaký parčík. Postavíme tam parkoviště. no, tam by se to vešlo, ale... Ale jo, tohle by se tam vešlo. Co? Thorntonovi se vystěhovali, máme tady parčík, takovej jako, ale jo, není špatný, mají sezení na ulici, můžou koukat na silnici a tady můžou koukat Laurelovým do oken, ale Broudovi jsou z toho nadšení, takže upgradujou. No a kde nám to ještě tady tak jako vázne s tím upgradem a s těma parkama a tady. Hele, tady prostě uděláme nějaký parčík, tady se to krásně vejde, co je to on sto. To je parkoviště, ono to docela mate a kleme tím ze zřením, že to vypadá jako park, ale on je to park jako parking, jako parkoviště, no. Tady byl ještě takový hezký parking, ne park, jo, to je 2x2 park, ne parking, jo, vidíte, jak jsem to předtím úplně domotal. Tohle sto, to je ono, tak. Takový hezký park. No a my tady pak můžeme udělat. Tady můžeme udělat tu. Jak se tomu nadává? Cestičku takhle kolem vody. Jasně. A tohle co celý zbouráme, protože to tam nepotřebujeme. No potřebujeme, ale postavíme to jinde, že? Postavíme to tady, postavíme náhradu za to. Peněz máme spousta.
taky jsem si říkal, že je možná lepší tu hru prostě pustit naplno, ne? Že jo? Protože ono je to vlastně úplně jedno, jestli ji pustíte nebo nepustíte naplno. Tady tomu jako skoro nic nevadí. Jasně, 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 dobře, tak, to jsme zbourali. Tohle z toho, má to nějaký ten zvukovej, má to zvukový dopad tady, ty bláho, tady je zvukový dopad. To depo má hrozně velký zvukový dopad a metro má taky zvukový dopad a ty bláho, tady a tady. A no, tahle ta hlavní ta. Ale tady je to hezký odstíněný, tady ta obytná oblast. Taký sídliště tady, taková fakt jako těžce zabetonovaná džungle. To se nám podařilo tak nějak odstínit. Co tady, furt se tady dělají fronty, no furt se tady dělají fronty, furt je to obrovský. Uděláme tady metro, my totiž, to jsem taky plánoval, nebo to taky plánuju. Že tohle metro je totálně úplně k ničemu. Nula pasažérů, přitom byly tři, to probliklo. A je teďka úplně, ale naprosto k ničemu. Doplníme tekutiny. Ale právě jsem si říkal, že když tady máme teda takový nový dopravní úzel, tak prostě vezmeme stanici, postavíme ji, tady bych ji postavil, tady takhle, úplně hnedka vedle toho, což bude ideální. Tohle bych smazal, nechal bych tohle, možná sem se to bude hodit ještě, ale takhle bych to umazal, zatočil bych to, napojil bych to, jel by to sem. Třeba někde bych tady ještě udělal jednu stanici, aby to bylo takový, jakože, aby to mělo nějaký smysl, to metro. Možná, že by jedna stanice ještě tady někde, třeba tady někde. A tady to je zase na prd, protože tady udělám ten zvukový bordel, no. Hele, tady by se možná mohla udělat stanice někde, tady takhle na kraji, na tom pobřeží. Jo, tady to nikomu zrovna extra vadit nebude. Jako, uděláme tady park kolem toho. Tady jak, jasně. A tady to zase tady umažeme a navážeme to na to hezky. Příští epizodu. Teď bych to nestíhal, rozpracuju to a to se mi nechce. Dobře, tady to máme takový jako, ty davy. Tak, ještě jsem se chtěl teda kouknout na ty parčíky. Dobře, tady to tak nějak pomohlo. Hele, tady na... Co tady nám? Co to tady je? Co to tady je, hoši? Tady se nic nestaví. Tak tady uděláme takhle cestičku. Ať tady je cestička. Tak, ať je to propojený. Tady je to příšerný. Tady je to hrozný. Tady uděláme parčík. Jedna na jedna. Tak, máte tady parčík. Všichni jsou z toho nadšený. Všichni budou upgradeovat. A ještě jen tak se pro zajímavost podíváme. Ten parčík vypadá tak, že tam je pískoviště, lavička, odpadák a stromeček. Jednoduchý, ale strašně účinný. A všichni jsou z toho nadšený a upgradujou. Dobrý. Co jsem chtěl ještě udělat? Je toho spousta, to bláho. Elektřinu, jak jsem to... No, elektřiny je dost, jsem to smazal. Tady budeme muset udělat... Tady to budeme muset nějak zastavit. Tady budeme něco muset vymyslet, tady uděláme asi nějaký parky nebo něco. Potřebujeme ale nějak zvednout tu poptávku po bydlení, nebo tu nabídku, nebo spíš poptávku jako z jejich strany. No a tady budeme muset, tady uděláme teda metro, uděláme tady nějaký parčíky, to je jasný. A tady prosím, takhle uděláme, takhle jsem si říkal, takhle cestu. Sem a tady povede hezky, a tady bude luxusní bydlení. A tady to povede nějak sem, tady to zatočíme, navážeme to třeba nějak, nevím, nějak to zakamuflujeme. No a budeme muset hlavně už uvažovat o rozšíření našeho města. Protože myslím, že máme na výběr tak dvě nebo tři políčka. Určitě dvě volím, tři, u třech si nejsem jistý. Ale teď právě otázka kam. Že jo. Sem, já takhle, u mě zatím vítězí buď to tohle, což tohle je ovšem takový, jakože to udělám jenom kvůli tomu, abych tady prodloužil ten vlak a napojil to na tohle.
To je jenom jediný důvod, proč bych to tady udělal. Tady zatím nemá jinak smysl nic moc jiného dělat. Maximálně tady z téhle šílený hrůzy udělat ještě něco, co by odvedlo dopravu sem a tady začít stavit dál něco. Pak teda sem to rozšířit. Tady vlastně zase vést něco, nějaký most. Jo, tady by se pak vedlo vedl se vlak, že jo, metro, všechno. A tady by byla pak taková tady by bylo pak další takový bydlení, muselo by to být teda jakoby nějak odstíněný tady tím lesem, tady by to já myslím, že jo. Uvidíme, ještě se rozhodnu kam, co, jak, proč, kde. Ale tady to teda zatím funguje, ještě si tady, dneska jsme to spíš jako moc neudělali, spíš jsme tak jako kecali, ale to je kytíčka, to je nějaký malý. Dáme tam keříky. Tak. Máme nějaký. Tak. Teď takhle vystavíme cestičku. To město přece taky musí nějak vypadat, že jo? Ne? To by bylo jako. Myslím. To trošku mě štve, že člověk nemůže stavět až takový detaily jako lavičky, světla, odpadkový koše. Jako tu, jako zase na druhou stranu, jasně, jaký by to bylo piplání s tím. Neznám ale lidi, co si s tím teda totálně dokážou vyhrát. Ovšem, bylo by to neuvěřitelný piplání. Neskutečný piplání. No, dobrý. Co pak dělají naši simíci? Ty bláho, tak jak dlouhý video? 22 minut? Senjin se stárl o 6 let. Senjin se stárl o 6 let. A Darlon o 4 roky. Hoši, vy stárnete nějak jinak. Darlon pracuje, už vystudoval. A pracuje tady v tomhle rušném obchůdku. To nemáš daleko, Darlone, to je dobrý, takhle jezdí do práce. A je doma teďka teda. Což je. A počkej, Darlon se přestěhoval. Rezumím. Darlon se přestěhoval, Darlon bydlí tady teďka. Darlone, kam jsi zmizel? Ty kytky tady. No dobrý. Tady taky budeme muset něco udělat. Ještě přidat. Každopádně pro tuhle epizodu to je všechno. Příště se mrkneme na teda tady nějaký dostavby a myslím, že to metro určitě. Jak to vypadá s těma. Jo, tady ještě něco budeme muset udělat. A tohle co teda nějak dostavíme. To bude v rámci toho metra. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.